Zajímalo vás někdy, jak vypadá Vigim pro ostatní? Nás ano. A proto jsme si sem přizvali Martina Sošku, člověka, který není z Vigimu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jak se máš? Dneska se mám dobře, počasí trošičku zimné, ale jinak to nevadí, je to super, jsem rád tady. Z jaké školy jsi? Já jsem z obchodní akademie Ostrava Mariánské hory, sídlíme v Mariánských horách a jsme čtvrtletní obor a já jsem specificky z veřejné správy. Pěkné. Jdeme dovnitř. A Martine, znáš od někud Vigim? Já znám Vigim hlavně od svých bývalých spolužáků ze základky, protože zde studují a samozřejmě, jak jsem si vybíral já v devítce jako školu, tak jsem i jako zvažoval nad Vigimem, avšak vyhrála u mě veřejná správa. Znáš někoho tady odsud? Mám tu pár spolužáků ze základky, pár známých tu také mám, jako nějaké pojmy od nich samozřejmě jsem pochytil jako Domeček nebo Pan Hlavatý a takové jakože vaše legendy školské, ale jinak moc povědomí o vaší škole jako nemám. Tak k Domečku se půjdeme podívat později, ale teďka se půjdeme podívat k učebně chemie. Dobře. Chemii jsem tedy měl. Martine, teďka stojíme před učebnou chemie, nebo spíš před periodickou soustavou prvků, kterou jedni z našich studentů vytvořili. Co si o ní myslíš? Já myslím, že je velmi vkusná a líbí se mi kreativita vašich studentů a líbí se mi, že to je něco jejich vlastního a vyzdobili si vlastní školu svými díly. Je to krásné. No, my jsme dostali nápad, že když jsi taky středoškolák, takže tě vyzkoušíme z prvků, což znamená, že se musíš otočit zády vůči tabulce, aby to nešlo vidět. Naštěstí tady žádnou tabulku nemáme a já tě budu testovat z prvků, které si pamatuju z hlavy. Takže třeba, co je AS? Arsen? Přesně tak. Co je třeba cín? Cín je CN. SN. A co je třeba bor? Bor byl BR. BR je brom. Martine, vítej v jídelně, kde se tvoří kulinární zážitky Vichterlova gymnázia. Máte docela početnou jídelnu, to vám stačí na celou školu, taková jídelna? No stačí, protože my máme oběd v mnoha času zároveň, což znamená, že se našich 700 žáků, nebo kolik tady máme, vystřídá. Pojďme dovnitř. Dobře, pojďme. Martine, vítej vevnitř jídelny, kde se jí každý den. Chceš vidět náš jídelní lístek? No zajisté, rád bych se podíval. No, tak počkej. Zde máš jídelní lístek. Tak pojďme se podívat, co jste měli dneska. Dneska jste měli čevapčiči, brambory, dressing, mléko a čaj. To je ale smrtelná kombinace, mléko k čevapčiči. To je zajímavá kombinace. Jsem schopný, ale bylo to chutné. To věřím, že je chutné. Mě akorát jako fascinuje, že máte oběd jedna a oběd dieta, což je prakticky úplně to samé. No, tak oběd dieta je oběd pro dietu, když má člověk dietu, a někdy třeba čevapčiči brambory jsou dietní jídlo. Což znamená, že tady nemá smysl dělat rohlík, že? Když můžeš mít čevapčiči brambory a mléko, lomeno čaj. No, dobře vysvětlené. Akorát mě to jako tak zarazilo, že prostě máte oběd jedna čevapčiči, oběd dieta čevapčiči. To je jedna prostě z jako síl, co máte na Vichterlovu gymnáziu. Jestli jsi všiml po cestě tady, tak můžeš vidět mnoho plakátů a i krásné malby, co vytvořili členové výtvarky. A plakáty nevytvořili členové výtvarky většinou, ale vytvořil to někdo jiný. Ale pořád jsou to pěkné plakáty. Nemyslíš si? Mně se líbí a hlavně se mi líbí Vichterlovo gymnázium, že máte právě tu hrdost toho, že jste vigimáci a že máte i ty své symboly po škole vystavené. Je to moc hezké. Tuto hrdost máme každoročně dvakrát na Dní otevřených dveří, se tady všichni setkáme a pan ředitel zde na této tabuli, která není vidět v záběru, což je v pohodě, pan ředitel na této tabuli ukazuje prezentace o tom, že z Vigimu vycházejí hlavně doktoři, což já jako ajťák bylo zajímavé vědět. Martine, máš ještě nějaké poznámky k jídelně? Tak jestli můžu poznámku, tak je moc hezká, ale moc není prostorná, ale věřím, že to máte určitě zajištěné. Abych měl jako takovou vlastní poznámku ohledně naší jídelny. Naše škola jídelnu nemá, ona ji má právě jako externí pracoviště, ale furt tam máme na výběr ze 4 jídel za krásných 45 korun českých. Wow.
To my máme pouze oběd 1 a oběd dieta. Avšak záleží, jakou máte cenu oběda. Cenu můžeme se podívat, ale to já nemůžu úplně potvrdit, co je přesně cena v tuto chvíli. Můžeme se doptat později. Dobře, dobře. Tak jdeme dál. Jau. Super. V pohodě? Hele, neříkám nic, ale měli jste ty dveře otevřít, oni trošičku jsme se tam jako srazili, nemyslíš? No jo, vlastně. No ono to tak jako bylo otevřeno a já nevím, no, to je ale dobrý nápad, hele. Tak obchodka. Externistický pohled se vždycky využije. Je tomu tak, je tomu tak. Vítej před kabinetem a učebnama biologie, Martine. Děkuji, je to tady takové hezké. Já totiž v biologii jsem naposledy měl v 9. třídě, protože jsem v prváku měl pouze ekologii, takže mě moc už z tohoto neskoušej. To neplánuju a vzhledem k tomu, že biologie je tady překrásná, ale taky to není úplně moje jako právě makové, tak bych se chtěl zeptat na názor. My jsme tady jako se bavili o tom, že by bylo super třeba nějaký výměnný pobyt mezi mnoha obory po celé České republice, studenty středních škol, že se vyměňují. Co si o tom myslíš? No, to je zajímavá jako myšlenka. Já věřím, že pokud by třeba takový úředník veřejné správy šel do Ústí nad Labem studovat lodnický obor, mohlo by to být takové obohacující, ale musíme zase brát v potaz to, že třeba takový člověk z gymnázia nemusí se zrovna chytit v nějakém odborném předmětu. A muselo by se to brát tak, že když je obor blízký k tomu druhému, tak by to bylo pravděpodobnější, než třeba jako například asi někdo z obchodní akademie nepůjde na medicínu a naopak. Jo. Muselo by to být hodně jako propojené, aby to vyšlo. Třeba taková, kdyby byly výměnné pobyty jako z oboru, že by člověk z obchodky z Prahy jel do Ostravy a naopak, to myslím, že by mělo velký potenciál. A co takhle finanční akademie v Ústí? Taková škola v Ústí by mohla být velmi zajímavá právě i pro studenty Ostravy nebo Prahy, protože můžou zažít jinčí kulturu, jinčí podmínky studia a ten život městský právě jiný, protože Ústí je samozřejmě severočeské, a Ostrava a Ústí mají jinčí jakože náturu a mohlo by to být velmi zajímavé, jak pro stranu Ostravy, tak třeba i Ústí nebo Prahy. Souhlasím, já si například jsem si všiml, že mi chybí hodně praktických zkušeností, které by se mi hodilo někde jinde aplikovat, například, jak říkám, finanční škola nebo obchodka by se mi třeba hodila. Stejně jako nic proti tobě, ale třeba ta chemie by pomohla. Samozřejmě chemie vždycky pomůže. No a my půjdeme dál nahoru a ukážeme, jak naše škola je velmi digitalizovaná tím, že představíme učebnu iPadu. Martine, vítej v učebně iPadu, kde se učí mnoho věcí. Vypadá trošku ale stroze, nemyslíš? Není strohá. Martine, dáme další zkoušení, když tady sedím jako učitel. Co je tohle? Já nevím, asi iPad. Špatně, Martine, je to digitalizace Victorova gymnázia. Těchto iPadů zde máme 30, 40, značné množství, k tomu, že maximální počet ve třídě je kolem 30. A toto je důvod, proč Vichtorovo gymnázium je digitalizované, protože máme iPady, kde se učí digitální inteligence. A máte i zahrnutou výuku umělé inteligence? Ano. A máme tak dobrou výuku umělé inteligence, že nás o tom nejenom učí učitelé ITčka, ale i ostatní učitelé. Když například navrhují v biologii, máme návrh, že třeba když něco se učíme, že se můžeme zeptat umělé inteligence jako návrh, jako pomoc. Což já beru jako pozitivně, protože je málo škol dneska, které učí umělou inteligenci s přístupem na etiku a na správné užívání. A myslím si, že zde se to učí velmi dobře. Co si ty myslíš jinak o iPadech na školách? Máte vy taky něco podobného, nebo jak vy jste na tom s digitalizací? My máme na škole mikrobity, takže učíme se spíš programovat. Umělou inteligenci máme zahrnutou v rámcových vzdělávacích programů až od příštího roku, ale většinu jako hodin se zmiňuje ohledně umělé inteligence, pracujeme s ní velmi aktivně a i učitelé, třeba dneska jsem psal písemnou práci, která byla vygenerována celkově z umělé inteligence. To doufám, té učitelce neřekl. Ne, já jsem napsal odpovědi své, ale paní učitelka otázky nechala si vygenerovat z umělé inteligence. Aha. Byla asi neměla jako kreativitu, ale rozhodla se, že to využije, to umělé inteligence a že se
takhle jako inspiruje studenty, když to užíváme my, tak můžou samozřejmě paní učitelky, paní učitelé. A my jsme to třeba nepoznali a fungovalo to dobře, snad mám za jedna. No Martine, vítej v literární učebně. Vzhledem k tomu, že naše škola, jak se viděl nahoře, je velmi digitalizovaná, ale taky víme, kdy zůstat u našich kořenů. Například, když chceme číst velmi historickou literaturu, středně historickou literaturu, anebo třeba těsně postkomunistickou literaturu. Čtení bez cenzury. Martine, jak to máte vy s literaturou na vaší škole? Tak my speciální učebny na literaturu nemáme, ale myslím si, že máme velmi rozsáhlou knihovnu, kde je mnoho děl, i maturitní četby, i zájmové četby. My se spíš soustředíme na ty odborné předměty, jakožto odborná škola. Vlastně, když si tak vzpomínám, my jsme se, Martine, potkali v České Třebové, co? EYP? Ano, je tomu tak, European Youth Parliament. Byl to, já využiju citát, který měli oni sami na banneru. UIP nemůžeš popsat slovy, musíš ji zažít. Martine, když tak jako přemýšlím, EYP bylo fakt zajímavé, co si myslíš o tom? EYP bylo pro mě hlavně to, že jsem potkal a seznámil jsem se s novými lidmi, kteří doufám mi vydrží na celý život. A potkal jsem tam mnoho i jako různých kultur. Třeba jsme tam měli v naší komisi AFET One, jsme měli i členy z Ukrajiny, měli jsme členy i z Belgie, tak jsem se dozvěděl i takové ty rozdíly mezi českou náturou, ukrajinskou náturou a belgickou náturou. Mohl jsem si 3 dny mluvit v mém oblíbeném jazyce angličtině a mohl jsem trénovat svoji výslovnost, svoji artikulaci, to, jak diskutuju, jak vlastně mluvím s lidma a mohl jsem se tak jako naučit komunikaci obecně. No tak já vím, že toto má být jako názory Martina Sošky, ale k tomuhle chci říct, že EYP bylo fakt jako něco super pro mě. By the way, tohle je naše jako známé zvonění, které by mělo být vánoční, ale ono je vánoční jenom někdy. Ale je to tady pěkné zvonění, to tady je. To jako Martine Soško, ty možná můžeš mít nějaké jako také řinčivé, ale my ho máme také pěkné hudební. My máme staré, dobré zvonění, což je normálně crr, mám to vyhovuje, aspoň se proberem, kdyby náhodou jsme třeba usnuli, ale to se neděje naštěstí. A my jsme na základce třeba měli jako skladbu místo normálního zvonku, ale na střední, jak jsem nastupoval v prváku, tak mě to doslova šokovalo. To by nás taky asi. Každopádně ještě zpátky k EYP, bylo to jako fakt krásné, děkujeme moc EYP.cz za to, že nám dali příležitost, jako myslím si, že příští rok tam půjdeme zase, protože to bylo prostě jako krásné pro nás, bylo to jako Martin tady říkal o tom, že jsme se potkali s lidmi z jiných kultur, ale musím říct, že jsme se potkali i s lidmi jako z českých kultur, ale které jsou jako významně jiné. Potkali jsme tam Pražáky, třeba Pozňáka a jako i třeba jako my Ostraváci jsme se tam pobavili a zjistili jsme jako mnoho jako takových mladších, prostě jak mladší populace se dívá na jako mezi prostě městské vztahy, což bylo zajímavé. Byli tam taky Brňáci, ale těch moc nebylo, že jo, to je taková populace Brna, no. Nože, Martine, my se přesuneme dál a teď tě provedeme domečkem, což ty si říkal, že už si o něm něco slyšel, ale myslím si, že to bude jako jiné místo, než očekáváš. Dobře, těším se. Martine, zde tě ještě chci provést únikovým východem, předtím, než se přesuneme do domečku. Je to na rozdíl od většiny únikových východů, které jsou pochmurné místa. Zde je naplněný květinama a je to jako pěkné místo. Myslím si, že si to jako užiješ tuto cestu dolů. Máme tady obrazy a podobně. Pojďte, jdu. Zde vidíš komiksy, co udělali členové našeho prostě výtvarky a jako je to fakt pěkné. Myslím si, že únikové východy, jako kdybych vám něco mohl jako navrhnout, jako prostě jeden středoškolák druhému, únikový východ si udělejte lepší. Dobře, my akorát únikový východ nemáme, takže není co zlepšovat. Tak to je nejlepší. Martine, zde stojíme před zahrádkou, kterou vytvořil náš krásný, hodný ekotým, který je veden jedním z našich učitelů. Díky mu za to. A my nejsme jenom normální střední škola nebo gymnázium, my jsme totiž ekoškola, což je termín, který znamená, že jsme uhlíkově neutrální, mám pocit.
To je moc hezké od vás. A na naší škole taky máme zahrádku, dokonce máme máme botanickou zahradu a takovou pergolu, kde se můžou studenti o volných hodinách sednout. Na naší škole je také meteorologická stanice, kde měříme dokonce i poměry vzduchu, jaké tam jsou částice. A na naší zahrádce také pěstujeme borůvky a různé lesní plody, takže třeba minulý rok jsem se spolužačkou sbíral a dělali jsme potom bublaninu. Tak to se tam musíme zajet podívat, Martine. Jdeme dál, do domečku. Martine, zde stojíš před domečkem. Je to místo, ve kterém jsou hlavně jazykové učebny, ale některé ostatní, ale hlavní problematika je, že se neotevírá před 7:30, co já jsem pochopil, což musím říct, že se taky by se mohlo změnit. Ale teď je otevřený, takže jdeme dovnitř. Martine, zde sedíš se mnou ve studentském klubu, místě, kde se pořádají i volby do našeho parlamentu, Viktorova gymnázia. Máme pro tebe takovou jako kontrolní otázku, kolik máte na škole gaučů? Přesné číslo neznám, ale kolem tuceti. Dobře. My zde máme gauče někdy, ale hlavně máme tyto beanbagy, na které se dá sednout a číst knihy. Což nemyslím si, že se tady moc dělá, jako spíš mobily, ale jsme edukovaná škola, takže číst knihy. Zde jsou kabinety učitelů další. A tabule. A studentský parlament. Velmi mě zaujal váš banner. Jak funguje vaše studentská rada vlastně? No, my si vždycky zvolíme 20 lidí, kteří reprezentují celou naši školu v velmi důležitých problémech, které nám jako pomáhají. Je to tady pěkné, že máme velké množství autonomie, že třeba to zvonění, o kterém jsem mluvil, si třeba můžeme rozhodnout, když to dává smysl a tak. Mě to hlavně zaujalo, protože já jsem taky ve studentské radě na naší škole a dokonce jsem i předsedou této studentské rady, takže doufám, že navážeme nadále třeba nějakou spolupráci naše studentské rady a že budeme prosperovat. No, já sice předseda studentské rady nejsem, ale jsem člen a vzhledem k tomu, že kameraman je taky člen, tak jako 2 z 21 desetina, myslím si, že máme plné právo s tebou uzavřít koalici Obchodní akademie a Viktorlovo gymnázium. Výborně. Martine, sedíme spolu v hudebce, kde se učíme hudbu, přes některé hudební nástroje až po skladatele známe. A mě napadlo, my vlastně jsme gymnázium, že jo, všeobecná střední škola, my asi jako budeme mít hudebku samozřejmě, ale jak to máte vy s odbornými školami? No většinou odborné školy jako výtvarky, hudebky a takové předměty nemají, protože spíš mají tu dotaci hodin na ty odborné předměty, na nějaké praxe nebo více češtin a matik, ale já jsem třeba na střední měl ekologii jakožto předmět v prváku, což bylo velmi zajímavé. A znám některé lidi, kteří jsou na odborných školách a přesto mají nějakou výtvarku, ale moc takových lidí není a takových škol. No tak když se bavíme o ekologii, doufám, že větráte krátce a intenzivně, což je ekologický typ. Tak samozřejmě větráme krátce a intenzivně. My taky máme takovou specialitu, že větráme i na chodbě a většinou dveře se zarazí a pak se všichni leknou. Pěkný tip. Nože, my se asi přesuneme dál a ukážu ti další část Viktorova gymnázia. Dobře. Martine, na záchodech jsi zde proto, abych se tě zeptal na jednoduchou otázku. Jak to vy máte ze záchody? Tak my záchody máme na každém patře. Třeba na klučičích často bývají nálepky baníku, takže jsme hrdí patrioti Ostravy. A mě zaujalo na vašich záchodech taková věc, kterou můžou diváci vidět právě pod námi. To je velmi umělecký prostředek záchodu a já se zeptám teďka já tebe na otázku, proč je tam ta cedule? Já nevím úplně, o čem mluvíš, já tady úplně nevidím rozdíl, tady pevný záchod, nevím úplně, teď asi úplně nebudu strkat ruku jako do toho septického tanku, že jo, ale jako vidíš prostě, já nevím, ta cedule tady asi jako vtip, ale můžeš jí strhnout, normálně spláchnout, ten záchod úplně funguje v pohodě. Jo, tak samozřejmě mám jako pohled cizího člověka, že jo, já tady nechodím na školu, takže já možná nevidím tak jako podobně jako ty ten záchod, ale jo. No, já si myslím, že to je jako prostě normální záchod, nevím. Možná jsem byl v tom metaversu příliš dlouho, jsme tady digitalizovaní, že jo, tak. Tak samozřejmě, jakožto obchodka musím říct, že kdo vám to prodal, tak byl prostě ekonom.
Já si myslím, že naše záchody jsou jako zajímavé místo na konverzaci, Martine, ale myslím si, že bychom se měli přesunout dál. Martine, počkej, něco jsi tu zapomněl. My bychom ti chtěli předat čestné uznání Vichterlova gymnázia za návštěvu Vichterlova gymnázia. Děkujeme, moc si toho vážíme. Děkuju moc. Počkej, to jsem si měl předat já, co?